se jeden vzkaz natočil, ale nevím, jestli byl až takhle působivý, tak ještě jednou a doufám, že mě uslyšíte, protože jsem na lodi a právě vyplouváme. Jsem na ostrově Nishiri, na samém severu Japonska, kousíček od Hokkaida. Teďka se vracíme zpátky lodi na Hokkaido a za mnou je vidět to, kvůli čemu jsem sem přijel, sopka Nishiri. Sopka už je vyhaslá, takže jsem nahoru za každou cenu nelez, asi bych to ani nestíhal. A celý den byla v mlze, až teďka na večer se takhle krásně ukázala. Každý tady na palubě si fotí, protože ráno sice trošku byla vidět, ale teďka už ne. Jestliže tam za mnou v tom zeleném vidíte nějaký mosty, oni moc vidět nejsou, tak tady nevede žádná dálnice. Tam postavili dva docela vysoké mosty na cyklostezce. Takže zítra mě čeká už pomalu se cesta zpátky dolů na jih, jak se sluší na 2 kluku dovolený, a pak uvidíme, jak to všechno budu, nebudu stíhat, protože